Tak já se vracím od toho Václavova, mám vidli 2000 a jdu na ten roturek, jo. Doufám, že to tady ještě furt bere. No, tak uvedli to úplně spolehlivě, zabralo dvojkou. A do kolika vás to tam pohodilo, tom kumlu? No, já jsem byl pod váma asi 100 metrů a pak mě to nebavilo, tak jsem se sebral a letěl jsem na Václavův a zpátky, takže já jsem už pak vejš nestoupal. Hlavně teď tady mám 3-1 integrovaný, 3-3. Tři, pět. No, za chvíli budu bělý a tam bude aspoň pětka. Ale Mareškine, a takový ten bambulák v tom údolí Jesu, tak ten funguje nebo ne? Já když jsem se vracel poprvé tady z Polska, tak jako mě jako podržel pěkně. Poprvé, když jsem šel na hlavu, tak mě schodil, a teď jsem nějaký schodil, když jsem šel na hlavu. Teď jako jdu k němu, mám 2600, dojedu tam tak vedou soustav, že půjdu. Tak u tý bělý to nějak zklamalo marketingový naděje, takže se vracím zpátky k vidli. Toníku, ty jsi kde teďka? Já jsem daleko. Když si promítneš ten rotor, jak je, tak ve směru toho rotoru místo na Javorník. 3700. No to seš z nás úplně nejvejš, kde jsi to tam vzal tu výšku? Tady jako za vidli? Ne, ne, já jsem si tam odletěl, já jsem nechci zabít. Když to točíš tam, tak se to dá vytočit do, skoro do 3800. A když jsem viděl ten chumel, tak jsem taky letěl pryč.